Vítám se u dalšího videa a jsem tady společně s kým? Adamem, čus, a já jsem taky teď začínám dělat úvod, takže čau lidi, já jsem tady zase So. Petrem. A tohle video je So z Minecraft Pocket Edition. OK. My jsme tady trošku začali, protože my jsme tady natáčeli video předtím, ale no, trošku tam nebylo. Tak trochu jsem se vám poslal zpátky. No, spíš jsem si ucvrknul trošku. Olužte ten, Mátím tepíkem. Bum. OK. OK, tak udělej nějaký pako dveře. Děj ty dveře, vole. OK. Ne, už mě nechtěl volat. Jak jsi pryč? Jak jsi pryč? Počkej, odběhni. Co ty je do skoku, ale to je do ruky. Počkej, netíž tady vole. Tak já ti tady nějak pomůžu zvenku. Co dělat, kurva. Pojď za mnou. Pokud se bez druhé. Jo. Máš ten kamenný krumpák? Ale musíme si teď udělat ještě jednu, musíme, i kámo, já jsem tam takhle tady. Jo. Okay, ještě. Ty si udělat. No, počkej. Jsem někdy měl krumpač. Já v ten krumpač nemám. Zatím nekopej nikam do piči, zatím to tady těžit ten prostě. Tady voda. Jo, a co jsem vám chtěl říct, tak jsem zapomněl na to, nebo zase to nevyvinal, že tohle první video a první epizoda, tak jestli se vám tady ta, jako tady ten série bude líbit, tak nebo jestli se vám tady ten díl líbí, tak nezapomeňte dát like. Tahle série bude vycházet třeba o víkendu, jako nebo pravidelně, tak budu snažit, aby to bylo možná i víckrát denně. A jako o tom školním tom, tak trošku zmírnit, protože budu mít školu, takže budeme se muset učit. Trochu jsem ti tady rozsvítil, nevadí? Takže to je výhoda. Já bych tady bych dělal ten branch mine. Tak bych tady udělal teďka mám nápad, to tady potom takhle udělat sklad. Jako takový menší, zatím provizorní. Nech to trošku. No. No, jako to tady budou monstry. Já bych tebou si dělal ještě kamenný meč. Počkej. Jo, dělal jsem to, počkej. Ne, to nezauhlí, já jsem vypálil dřevo a z toho dostaneš dřevěný uhlí. Jo, to je to. No, já jsem tady dělal další kůň. Jedna aspoň máme dvě. To co zdal ty? Já jsem dal tady. Tady uděláme tady takový menší sklad. Zatím tady máme pár čestek. Já nevím, že to je trošku tomu. To uděláme takhle. Já budu styk, plánu. Máš jeden styk. No tak potřebuju aspoň. Tak ty dvě dřeva. A uděláme taky styky. Víš co, já ti udělám, rovnou udělám kamenný meč. A krumpač? Kde
abys byl tady hodnej. Krupáč, že nemám kámen. Máš kámen? Hned ti ho půjdu dát. Tady nějaký seberu. Je to 14 kamen. Jo, a lidi, kdybyste chtěli ještě nějaký jiný videa, třeba vlogy, o těch taky přemýšlím, nebo nějaký challenge, tak určitě napište do komentářů, co byste chtěli tady na tom kanále. A já to nějaký děkuju. Já si ty myslím, kam, že tady za chvilku najdeme nějakou jeskyni a budeme být celý ten meč. Já bych se tam podíval. Bum. Já tady budu sbírat takhle ty kovy. To jsem si teda rád. Tak jak se to dá. Počkej, ale musíme udělat často a dát tam ty věci, kdyby jsme dřív tak cípli. Myslím takhle na to, koukej. Tady jsem spadl nějaký zombík, nebo tak aby jsme tadyhle... Víte, tady takhle mám stát, není dobrý. Jo, on někdo spadne do té díry, ok, to jsem No, a pochopil. my ho potom budeme. Okay. Tak to takhle nechám. Tam vidíme. Tu českou můžeš dát dolů. Ty věci. Když přesunou tam dolů. Jo. Dřevo nebudem. Cože? Jednu. Okay. Co ještě? Já jsem pojím plítvom. Já taky. Teď se trošku mám ptát. Směr? Já to teď střihnu a za chvilku, až to dokončíme, tak se vám ozvem. Jo. Ok, tak zatím. Čus.